Takže zdravím vás tady lidi u nového videjka. Dnešní videjko bude z Robloxu a bude to na hru, která je teďka populární. Pro 133 000 lidí, má to 95%, jménem Celemon. Neví žádný videjko zatím na to, takže budu to čistě překvapený, ale když vidím, kolik to hraje hráčů, tak bych řekl, že to bude docela dobrá hra. No, jako tady to vypadá zajímavě, ta náhledovka, takže můžeme mít tu hru, dávejte lajky, odběry a sdílejte videjko. Moc si vážím vaši podpory, když jsem žádný teda dlouho videjko nevydal, ale teďka zase bych chtěl vydávat trošku víc, takže užívejte videjko. Ok, takže už jsem se tady dal do té hry. A jako první nám tady píše vlastně nějaký vzkaz od táty, kde zlatý Kristof Patříko S. Sell lemons, make money asi. A tady PS, here's a little something to get you started. Tak když k tomu mazám angličtina ještě moje nejlepší, ale ok, tak si vezmeme. Teď se určitě budu hodit. Tohle je asi moje to, když se takhle koupím. Jo, to je nějaký tajkun, aha. Tady klikám a vezmám to peníze, ok. To už tady je, někdo přišel. Thanks for the lemon, to jsem mu zadal. Ok, já můžu koupit juicer. Je to vydělá víc pak, Thanks for the lemon, nemáš jako mám tady. Jo, to ještě nemám. Můžu to ještě upgradeovat, asi to upgradenem. Ty krása, ale tady, jako řekl bych, že pak jako tady budu klikat, lemons, ty krása. Myslím, to připadá jako mě normálně jako to, ale řekl bych, že to rozvědá, že budu prostě větší business. Když tady koukám jako přede mnou, tak to bude zajímavý a interesting. Je tady upgrade mod, nechci, to nevadí. Už to vydělala 5, takže teďka si to párkrát klikneme ještě. A tu máme, let's go. Co jsme koupili? Je takhle, takže teďka budu zase dělat víc, ok. Už si koupíme každý registr. Oni jsem se zase chodí i friendové, co za chápu. Jo, máme na tohle. Let's go. To je můj friend taky, to si pamatuju. To je taky. Come on. Jo, on tady jako... On pracuje za mě, aha. Tak mám to upgrade tady. No, let's go, tak už tady rozvíjíme business, a začíná se mi to líbit. Já jako upgrade, to nevadí. To je 40 už to vydělává, tak našetříme se tady na billboard. Billboard je prostě taková ta věc, jako s reklamama, tak vidíte třeba, že jdete po dálnici, tak jsou takový ty velký, vlastně jako s reklamama, tak to je třeba billboard, bych neviděl. Taková suvka tady, koupíme tady, jo to je 105 000, aha. Taky na to nemám, já tady nemám. Ale už vydělám hodně, už kámo, už jde bomby. Love this job. Let's go, utratíme, kámo. Cože? Ten jde hodně rychle. Ušetříme na tohle, já nevím, kámo. Upgradujeme to. Dáme do toho všechno. Tak ty krásy, tak ty jdeme bomby. Co tady můžu dát? Enter new name. Dáme... Sallyho... Salimonada. Salimonada, jo, Salimonada. To dáme tohle. To je něco za Robuxy, nebo co to je? No, dobrý. Salimonada, let's go. A už je koupit za 17 000. Cože? Tady můžu takhle rozvížit. Co? What? Kam, tak to je hodně dobrý, to se mi začíná líbit ta hra. To je tady můžete klikat, jo, tak to trvá trošku dál. Zatím tam můj maká, můj zaměstnanec. Ty kráso. Jo, ale jako vede, tak 3 setiny, ne? To jsou tak... Ale počkej, já potřebuji něco koupit, ano, tamhle něco vidím. Prostě taky expand, nebo já nevím. O tom ještě může být takhle. Jak mi napsal. Co? Kecáš, tak to jo. Dobrý. Už to trvá tak pomalu. A to urychlím.
Dáme do toho pár prašů, kolik to jde rychle. Jako zatím, co jak můžu dělat s tím kolem, můžu mě jet? Ale to něco. Takže to bude jako rychlejší. A bude jenom si to odezval, ať to jde fakt jako bomby. Už to dáme to na 2000, a 2000 je takový hezký číslo. Ty krása, jde fakt rychle, jde fakt rychle. Nevím na co se dívat první, asi, a bude si tady něco, manažer. OK, tak našetříme se na tohle, kámo, to jde fakt už rychle. Hej, tak tady ta, no já se to nechci dívat, protože si to nechci úplně líkovat, co budeme mít. Nebo na tomu budu si dávat pozor, co budu překvapený. A určitě budu razit nějaký tipy, protože bych to mohl vidět jako víc videí, kdyby mi to bavilo. Ale tady auto kolega auto někam odjelo, takže určitě mi dáváte nějaký tipy, které jste někdy hráli. Jedem. Jako možná tady budu občas i avkovat, takže ty kráso. A počkej, když jsem to vyupgrade, jo, to já jsem koupil, aha. Já jsem koupil jen tak boss, no, tak teď já budu tady svůj barák. No nic. Doufám, že to bude dobrý, Doufám, že to bude dobrý. To bude obrovský. Tam bych řekl, že to budeme prodlužovat, tam je další tlačítko. Co to je? Kam se to dostal? A budu já ještě asi zpátky nahoru. Hello? Tady je exit, tak dám pryč. Samozřejmě, když ho půjdem někde příště, tady to nechci úplně to. Počkej, a... já chci nějaký parkour tady. Zajímavý, jsme se dostali. Exit. Jo. Počkej, tady to jezdí, ne? Jo. A jde to na druhou stranu? Jo, asi jo. Zrychluje to. No, budeme mít za chvilku na ten milion, takže bych koupil si tady to. Nebo tady to. Rychlost. Koupíme tady to. To je, dá se říct, že sekunda, tak to 10 000. Sekunda srovná 10 000? Jo, nějak tak. No už. Ale tak to bude. Budu tady dělat takhle, no tak jsme taková. Vroom. Jo, máme, dobrý, tak teď jsem si to vzal. Co tady můžu koupit dál? Jo, koupíme tady to. Tady můžeme i to? What? Cože? Tady můžeme mít ještě jako jaký auto. Štý. To se nabarvit, To můžeme přebarvit. Limon Dash, další asi auto. Ukáž, ale ještě není hotový asi. Můžu jít? Jo, můžu. Ale to no, a tak. Myslím, jako, teďka se mi líbí, že jako populární hry mají takovou texturu prostě, těch podlaha takhle. Charging. Necháme ho pracovat, ale karty vyděláme hodně rychle. Tady je dobrý, tady jako takhle skutři, jo. What? No to už nemám. Ach jo. Ale už tady začínáme progresovat. Strachu jsme postavili. 140 milionů. No jedem, neflákáme se. Doslova, kámo, tam ten vydělá víc než ty, tak se neflákáme. A to jenom on to, tady jen tak to stojí. A bude jednem si to, a bude jednem. Ať to jde pořádně. Jo. Jasně. Dej nám prašule. Co koupíme? Koupíme tady to. Jo, tady jsou jako tips, jo, tak kdo chce, může tady, víš co, jen tak prostě přispět. A co jako dobrý dělat tady s tím autem? Na co šetříme teďka? My by na ty světlo by si šetřil možná klidně. Kam, jo, Ice Maker, let's go. To taky koupíme, to jsem zapomněl. Ty kuksu, no tak teď už fakt jako... Já to nemám. Já vždycky si myslím, že na co to... Počkej, na to mám? Já jsem si říkal.
Jo, už tady je hezké osvětlení. To nemám, to mám. Taky nemám. Pojď, už to bude, už to bude. Jo, a teď pade ještě větší bomby. Tak teď to dej na, to úplně všechno dám. Kámo, jo, tak teď jsem to vymyslel. Jo, tak tady je další věc, co tomu fakt se podívám. Já si teďka jako ještě tady dodělat tady to. 44, to přidá co? Tak jo, tady jdem dekorace. Za 44 miliard, vážně? Jo, no tak ne, tady jdem koupit tady to, jaký dekorace. No už to bude, a je to. Ty koksu, kam se to dostal? Co to je za tlačítko? Jak to je? Aha, to je velká. 158 milionů. Lemon Deport. Aha. Every žádná třeba. No ne, dáme to do něj všechno tady. Hlavně ať vydělává. Ale jako už to vydělává hodně, tak třeba to je to si 58, no tak ani za minutu budu mít tady to. A co to je? Jo, tak to je další. Ty to daleko od 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, takhle. Jo, to mám takhle 2, ale proč tak nikam neodjede, když to má připojený. Jde to rychleji? Prostě. Já si to neupgradenout, ne? Co tady potřebuješ upgradenout? Za 44 milionů teda, ale dovnitř už to nevypadá na nic. A co to přidá, to je ta dekorace vlastně. Tak si to sem dáme. Jo, děkuju. Jo, dobrá dekorace. Makáme. Jo, počkej, to jde takhle, jo? 153 milionů, počkej, to jsou miliony, kolik vydělává? Jo, aha, mám... Ne, já už nemám to. Tady můžu za 14 milionů. No už je tam půl minuty, let's go. Teďka se počkáme tady na 14 milionů, to bylo hned. A tady, teďka to byl dobrý event, tak se to povedlo. Jedem. Už mám peníze. Tady to sjede, to jde sem, do nějakého mrazáku a to pak odjede tady ten s tím mrazákem. Kámo, tady úplný business máme. Ty krása, dobrý. Koupíme teda tady to. Ne, tady to, já jsem blbej, já jsem chtěl koupit tady to. Tak, stává se, no. To neděláme. Ne, tady za pana, ale teď ty balíčky, to bylo dobrý. Vidíte balíčky? Řekněte. Jak vypadá to? Ale tam něco svítí červeně, tak to dám koupit. Jo, koupíme to bude rychlejší, jo. Jo, tak to zase takhle ohraničit, jak to je trapný. Já se ji nepoučím.
Nikdy se nepoučím. Je to takhle jako většinou. Ale jako 6 trilionů za to, jo, takhle. Tak proč ne? No a jdem. Ok, já tě tady upgradím, budu tak hodnej, štědrej, hodnej. Další manažer, tak já tady mám manažeru. Myslím, že manažerem nedám. No, hele, jestli se vám tady, by se tady to videjko líbilo, tak určitě natočíme další, tady to už točím docela dlouho, takže pokud budete chtít natočím další díl, mě tady ta hra zatím docela hodně baví, takže mějte se hezky, dávejte like, odběr a čau.